Tak milé děti, jak víte, házet takhle drobečky v lese a doufat, že tam vydržej, to není moc dobrý nápad. Můžu tam vstatit tášce a se zobat je, nebo jestli nějaký zvířátka. A proto vy se teď můžete rozhodnout. Jestli chcete, aby ty drobečky ptáčci se zobaly, anebo ne, takže kdo chce, aby je ptáčci se zobaly, ať zvedne červenou kartičku. A kdo nechce, aby je se zobaly, ať zvedne žlutou kartičku. Hlasujeme teď a já počítám žlutí, aby je se zobaly. Já počítám červený. Světýlko je tamhle. Hurá za světýlkem! Tak je loupat. No když já nevím. Neboj se, loupnem si jenom kousiček. Toho si nikdo nevšimne. No to je zaručený. Kdo chce vidět lidovou písničku, ať zvedne žlutou kartičku. A kdo chce vidět rap, ať zvedne červenou kartičku. A vybírejte dobře. Počítám ty 4 žlutý kartičky, to tady vidím. Je, děkuji. Jmenuji se Jiný, pod jsem ségra, hlupu pupermí, kloupej se mnou. Hej ho, zbáci břicha, hrňte mám rád a polevuje mnou. Někdo mi to pasy po chalupě lezem. Hlupu mi to nevíte, kváte svoje meze. Podívej se ségra, co chce tam ta beba? Koukej, jak to seču, až jí spadne brada. Kdo pak je to vlastně šek? Kdo měl pepelníček? Někdo, někdo, babo, to je jenom věcíček. Prosím pěkně se mnou, ty můj malý jinku, sežere mi ještě pořádný kus pepelníku. Tohle kus je dobrý, za to jim větší. A hele, ta baba zase zukra čučí. Kdo pak je to vlastně šek? Kdo měl pepelníček? Někdo, někdo, babo, to je jenom věcíček. Nejsem žádná hlopa, bezníková bába, dojdu si tam pro vás, na prázdná mám záda. To mě vůbec nezajímá, to byl můj perníček, tak hýbaj holomci do chvíli, to šup s ní do pece. Tak pěkně za perníčku. Jo, naci jo. Hej, rup, hej, rup, hej, rup. A zavři díska, ať neuteče. Používal nejčastěji kopí. A to 2 metry dlouhé. Tady to kopí je trošku větší. Asi si tímhle něco váčí kompenzuje. Nicméně váč kelský používal i obříže, váčí ke chráně, od hlavy až ke koleni. Zajímavostí je, že tento štít je držen pouze jednou rukou. A došlo ke kontaktu tělo na tělo. Tak kdyby Kelk měl meč na pravé straně, jak to znáte z televize, od rytířů, z pohádek, kteří ho mají tady někde a nosí ho takhle zleva doprava, tak Kelk v té bitevní vzavě by si tím mečem, který by tasil zleva doprava, by si akorát uzískou. Bylo by to pro něj velmi určité. No to je kelčtí válečníci měli na pravé straně svěšený dolů. Při jistém nátisku tělo na tělo měli tento prostor zcela volný. Mohli okamžitě tasy a okamžitě zabíjet. Otek si kryse! Evo no. Výborně, je z tebe nadaný válečník. Pojďme, pojďme, prosím.
Keltové jsou vlastně první historicky známý, první historicky známé obyvatelstvo, které můžeme pojmenovat nějakým jménem. Už tisíce let před námi byl tento kraj a střední Evropa osídlen. Ale jsou to všechno lidé, které můžeme pojmenovat. My můžeme pojmenovat jenom podle toho, co z nich zůstalo. Takže říkáme lid s kulturou vypíchanou, lid s kulturou keramiky z vojcovitých pohárů. Ale Keltové jsou vlastně první, kdo vystupují z téhle temnoty a kteří mají jméno. Mají jméno proto, že jim ho dali antičtí autoři.
tanem dá, tanem dá, o dim dim do tanem dá neznám. Inventiva da vredone, inventiva da vredone, amar fruza harawe, dim dim do tanem dá, tanem dá, o dim dim do tanem dá neznám. E rueles pre pre gamor, e rueles pre pre gamor, e welu wen gantandigo. Get too late.